Milé sestry, milí bratři, chci vás pozdravit a popřát vám požehnanou sobotu a zvu vás ke studiu Božího slova. Budeme dnes studovat Matouše 24. kapitolu, texty, které jsou pro nás poněkud známé. Takže věřím, že i přesto, že je známe velmi dobře, budou pro nás přínosem a jejich studium, nebo skrze to studium, nás Pán Bůh osloví. Proto vás zvu, abyste si spolu se mnou otevřeli Matouše 24. kapitolu a budeme procházet verš za veršem prvních 14 veršů. Takže Matouš 24. kapitola. Ježíš vychází z chrámu, je totiž o Velikonocích v Jeruzalémě a učedníci za ním přijdou, aby mu něco ukázali. A tak můžeme číst v prvním verši, že Ježíš vyšel z chrámu a odcházel. Tu přistoupili jeho učedníci, aby mu ukázali na chrámové stavby. Na konci předchozí kapitoly můžeme číst, jak je Ježíš zklamaný a smutný z toho, že Izrael a zvlášť Jeruzalém ho odmítá jako svého zachránce. Pláče nad Jeruzalémem, možná i teďka v tuto chvíli, když vychází z toho chrámu, je zachmuřelý a smutný a jeho učedníci to vidí a možná chtějí trošku zlepšit jeho náladu tím, že mu řeknou, Ježíši, podívej se, co tady máme. Podívej se na ten chrám, to ti musí zlepšit náladu. Taková, jak to říct, taková turistická ukázka památek. Ale Ježíš nepotřeboval, aby mu učedníci ukazovali chrám, který on sám se svým otcem nechal postavit. On mnohem lépe než kdokoliv jiný věděl, k čemu tento chrám je. A opravdu tento chrám byl nádherný. A tak se učedníci chlubí vlastně Ježíši a říkají, vidíš, to je něco, to je skvělé. Skoro jako by se zdálo, že když Žid byl zklamaný nebo prostě neviděl nic dobrého na tom svém životě, tak pořád se vztahoval k tomu chrámu, k tomu, že tam přebývá jediný pravý Bůh a i když měli těžký život, tak si říkali, ale tohle je Boží místo. My jsme vyvolený národ a i když se nedaří, tak tímhle se vždycky povzbudíme. Tímhle nádherným chrámem. Tento chrám by byl bezesporu jedním z divů světa, kdyby se zachoval a nebyl zničený při dobytí Jeruzaléma Římany. Učedníci ukazují Ježíši chrámové stavby. A říkají, Ježíši, vidíš to? To je co? A Ježíš místo, aby mu to zlepšil náladu, místo, aby řekl, jo, to je super, děkuju, týká, mě to fakt přivedlo na jiné myšlenky, já jsem rád, že jste mi to ukázali, protože jsem to přece nikdy ještě neviděl, že jo. Ne, místo toho, aby navodili tu reakci, kterou u Ježíše čekali, tu pochvalu, tu hrdost, tak ve druhém verši čteme, on jim na to řekl, vidíte to všechno? Amen, pravím vám, jistě zde nezůstane kámen na kameni, který nebude stržen. Zvláštní odpověď. Přijde mi, že své učedníky velice schladil. Takové to, vidíš, to jsi z toho nadšený? A Ježíš řekne, prosím tě, tohleto, to, k čemu se upíná tvůj život, tady za nedlouho vůbec nebude. A učedníci se na sebe podívají a říkají si, cože? Možná první aplikační zastávka, která nám může něco říct o myšlenkách této kapitoly pro nás. Můžeme mít taky ve svém životě v uvozovkách chrám. Něco, k čemu se vztahujeme. Naše identita. Naše naděje.
Pro Židy to byl tehdy chrám a nebylo to jenom otázka náboženství, ale také politiky, protože přece kde je pravý Bůh, tak tam jsou taky vítězové a oni se vzepřou svým utlačovatelům. Pro ně to byl chrám, ale pro nás něco v našem životě může být na místě tohoto chrámu. Něco, u čeho se vždycky zastavíme a i když se nedaří, tak si řekneme, jo, ale ještě, že mám v životě tohle. Co může být tím chrámem v tvém životě, na který jsi tak pyšný a hrdý? Možná se ohlédneš zpátky a řekneš si, tyjo, ta škola, tu jsem tak dobře zvládl. Nebo ta moje pracovní kariéra, to je skvělé. Nebo ta firma, kterou jsem vybudoval. Nebo moje rodina. Nebo cokoliv jiného, ten dům, který jsem postavil vlastníma rukama. Něco, k čemu se tvoje identita upíná. A říkáš si, kdyby bylo všechno špatně, tak tohle to ještě mám. Může se stát, že ti Ježíš řekne, příteli, nezůstane kámen na kameni a buď na to připravený. Nestavěj svůj život na něčem, co tě nemůže zachránit. Byť to může být sebelepší, dokonce pro někoho to může být členství v té pravé církvi. To je Boží chrám, tento náš sbor. To je Boží církev a já jsem člen a teďka na tom stavím svoji identitu. Ani budova sboru, ani členství v církvi nikoho nezachrání. Byť samozřejmě není špatné být členem církve, je to dobré. A není špatné chodit do sboru, mít krásný sbor a mít k němu vztah. To není špatné. Ale naše identita nemůže spočívat na těchto pomíjivých strukturách, budovách, věcech, lidech. Stejně jako je dobré mít rád svoji rodinu. Amen, pravím vám, jistě zde nezůstane kámen na kameni, tedy nebude stržen. A zrovna, když se díváme zpátky na minulý rok, tak si můžeme uvědomit, že jistoty, které v roce 2019 byly pro každého skoro nespochybnitelné, tak vzali velice rychle za své. A nikdo to nečekal. Ještě touto dobou před rokem by nás nenapadlo, v jaké době budeme dneska žít. Může se velice rychle stát, že z našich jistot nezůstane kámen na kameni. Pokročíme dále. Když seděl na Olivové hoře, v soukromí k němu přistoupili učedníci a říkali, řekni nám, kdy to bude a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věku. Učeníci přijdou za Ježíšem a ptají se, prosím tě, a kdy se to stane? Co to má znamenat? Teď tohle se nemůže stát. My to čteme tak, že se ho ptají, kdy přijdeš po druhé, pane Ježíši, jaké je znamení tvého druhého příchodu? Tak to čteme jako křesťané, jako adventisté 2000 let poté. Ale Ježíšovi učedníci tuto myšlenku vůbec v hlavě nemají. Vůbec se ho na to neptají, protože oni nevidí důvod se ho ptát, kdy přijdeš podruhé, když vlastně ještě ani neodešel, ani nevěděli, že odejde, ani nerozuměli tomu, že má zemřít. Až my teďka zpětně chápeme, o čem Ježíš mluví, ale Ježíš jim odpovídá na otázku, kterou vlastně ani tak nemysleli. Oni se spíš ptají, kdy se konečně ujmeš vlády. Kdy bude skonání věku, kdy nastolíš své království. Kdy bude zničený chrám, protože pokud bude zničený chrám, to znamená válku. To znamená nepokoje. Ale to znamená, že taky ty se ujmeš vlády. Kdy se to stane? A Ježíš jim na to odpovídá, akorát víme, že se to nestane podle jejich představ, ale že do té doby ještě musí zemřít, vstát z mrtvých, odejít zpátky do nebe a potom opravdu přijde skonání věku, když znovu on přijde si nárokovat svou vládu nad touto zemí. A přijde si pro svůj lid. Nicméně učedníci toto ještě nechápou, až později pochopí. Ježíš jim odpověděl, dávejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl, neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus a svedou mnohé.
Zvláštní je, že Ježíš svůj výklad, svou řeč začíná právě tímto. Dávejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl. Jestliže tímto Ježíš začíná svou řeč o znameních jeho druhého příchodu, tak potom to bude asi důležité. Když mě říká, nedej se svést, to znamená, že přijdou mnohé podvody, mnohé teorie, mnohé názory, jak odvést Boží lid od opravdového očekávání. A bude se to tvářit zajímavě. Ale nakonec člověk zjistí, že to není o Ježíši, že to není o něm a očekání na jeho království. I v dnešní době přichází mnoho různých učitelů, kazatelů, různých lidí na YouTube a kdekoliv. Posílají se různé e-maily, různé konspirační teorie. Já netvrdím, že na něčem nemusí být něco pravda. Ale lidé jsou zahlceni různými teoriemi a fantaziemi a senzačními zprávami. A mnoho lidí se v tom utápí. A hledají, co se teda stane, co tam ti dělají v zákulisí a tak dále. My víme, že se v zákulisí děje mnoho. Ale co má být naším cílem? Na co máme být zaměření? Na tohleto? A nebo na Ježíše? Mnozí budou svedeni. Není to dávno, co jsem slyšel teorii, že očkování je znamení šelmy. Očkování je znamení šelmy, že nám budou zavádět čip. Přitom dobře víme, že znamení šelmy je duchovní podstaty. Je to otázka uctívání. A stejně mnozí přijdou i mezi adventisty, přijdou s tím, že nechat si očkovat, to už je, očkování to už je znamení šelmy. Naprosté nepochopení knihy Zjevení. Nebo nějaký čip, že nám budou dávat do ruky nebo do hlavy. Vždyť to není o tom. Znamení šelmy je o bohoslužbě. Dávejte si pozor, aby vás nikdo nesvedl. Jsem ten poslední, kdo říká, že nevěří, že Pán Ježíš přijde brzy a že vidíme naplnění znamení jeho příchodu kolem nás. Jinak bych nekázal na tento text, ale dávejme si pozor na to, abychom neupadli do falešných učení, falešných konspirací. Abychom nepropadli strachu, abychom nekopali kolem sebe nohama ve chvíli, kdy vlastně o nic ve skutečnosti nejde, protože to důležité teprve přijde. A skoro mi přijde, jakoby ti, kteří jsou dneska nejvíc zapáleni pro různé teorie a snahu bojovat proti systému, proti všemu, když nikdo naši víru nezakazuje. Říkám si, jestli budou mít dost síly ještě potom se vzepřít, když opravdu přijde test. Zůstat věrný, když přijde opravdová zkouška věrnosti Pánu Bohu. Nedej se svést. Zkoumej všechny věci, porovnávej s písmem. Buď připravený, protože mnoho lidí povstane jako falešní proroci. To je první Ježíšova výzva, nedej se svést. Strašně důležité. Mnozí totiž budou svedeni všelijakými naukami, teoriemi, hnutími, sektami. Od 6. verše dále. Budete slýchat o válkách a uslyšíte válečné zvěsti. Dejte si pozor, neděste se. To všechno musí nastat, ale to ještě není konec. Povstane totiž národ proti národu a království proti království. Budou hladomory a zemětřesení na různých místech. Ale to všechno bude počátek porodních bolestí. Ježíš říká, budete slýchat o válkách. Slýcháme dneska o válkách samozřejmě. Jsme jen ti šťastní, kterým se na tomto kontinentu ty války vyhýbají. Ježíš říká, když toto všechno kolem sebe uvidíte, přírodní katastrofy, hladomory,
morová nákaza, možná celosvětová pandemie, když to všechno kolem vás bude probíhat, dávejte si pozor, na co? Abyste se neděsili. Mnoho lidí se děsí. A nedivím se tomu, že se děsí lidé ve světě. Nemají naději. Jejich jistoty padají. To je, jak jsme si řekli, nezůstává kámen na kameni. Ale co mě překvapuje, jak moc se děsí a jsou zmatení lidé věřící v Ježíše Krista, očekávající jeho příchod. Když Ježíš říká, dávej si pozor, aby ses neděsil. Neděs se. To není výzva k nějakému falešnému pokoji. To není výzva k tomu, aby si spal a nepřipravoval se na setkání s Kristem. Jednoduše říká, uklidni se, neděs se. Prožíváš strach? Neděs se. Bojíš se o své zdraví, o svůj život, o své blízké? Neděs se. Bojíš se ekonomické krize? Neděs se. Bojíš se spiknutí všech vlád? I kdyby kdokoliv udělal cokoliv, Bůh nad vším vládne. Neděs se. Ježíš říká dopředu, povstane národ proti národu, království proti království, budou hladomory a zemětřesení na různých místech. To všechno nám říká dopředu, ne aby nás vystrašil, ale abychom s tím počítali, abychom byli připraveni. Později v této kapitole říká, hle, řekl jsem vám to dopředu. Ježíš nám dává informace, které bychom jinak neznali. Ale říká, to všechno bude počátek porodních bolestí. Možná, když se díváme na ta znamení jeho příchodu, války a válečné zvěsti, zemětřesení, hladomory, další všechny možné přírodní katastrofy. Někdo by se mohl zeptat, prosím tě, a tohle jako jsou vážně znamení Ježíšova příchodu? A my řekneme, však samozřejmě, vidíš to kolem sebe, jak se to děje. Ten člověk by nám mohl namítnout, ale prosím tě, a kdy v dějinách této země, tohoto lidstva, se tyto věci neodehrávaly? Kdy v dějinách nebyly války? Kdy v dějinách nebyla zemětřesení? Kdy v dějinách neprobíhaly hladomory? Že teďka bychom to měli brát jako znamení příchodu Ježíše Krista. Dokonce ve 2. Petrově, 3. kapitole, 2. Petrova, 3. kapitola, tam apoštol Petr píše ve 3. a 4. verši, především vězte, že v posledních dnech přijdou s posměchem posměvači, kteří budou žít podle svých vlastních žádostí a budou říkat, kde je to zaslíbení jeho příchodu. Od té doby, co zesnuli od své, všechno zůstává tak, jak to je od počátku stvoření. Takže dokonce lidé si tomu budou posmívat, říkat, to jsou nesmysly. Vždycky byly problémy. Ale nic se neděje, buďte v klidu. A já se ptám, a nemají pravdu? Co bys na to řekl takovému člověku? Ježíš říká v 8. verši, ale to všechno bude počátek porodních bolestí. Co mají znamení Ježíšova příchodu společného s porodními bolestmi? Co mají války, zemětřesení a hladomory společného s porodními bolestmi? Leda, že pro ženu jsou porodní bolesti katastrofa. Dobře. Možná. To já nevím. Ale tady jde o něco jiného. Tady jde o princip, který Ježíš nastínuje. Říká, se znameními mého příchodu to bude jako s porodními bolestmi. OK, co to znamená? Porodní bolesti mají zvláštní průběh, který je charakterizován dvěma
veličinami, nebo chcete říct nějaký dvěma věcmi. Za prvé, porodní bolesti se stávají postupně častější a častější, že? Ty kontrakce. Je to tak? Nejdříve jsou ojedinělé, sem tam, a potom častěji a častěji a častěji. A čím častěji jsou, tím víc dokážeme lépe odhadnout, že už se blíží konec. Přichází porod. Takže za prvé, porodní bolesti se stávají čím dál tím častějšími, stoupá frekvence. A za druhé, ta druhá veličina je intenzita těchto porodních bolestí. Já jsem to samozřejmě nemohl zažít, ale co jsem se učil, tak je, že ty kontrakce jsou slabší, pak silnější, pak silnější, pak silnější, že jo, až ty kontrakce vlastně vyvolají ten porod. A jsem přesvědčený, že Ježíš tady nemluví o porodních bolestech jen tak, že si vzpomněl na jednou narodící ženu, ale že to je velice trefná metafora, přirovnání toho, jak to vlastně s těmi znameními druhého příchodu je. Ono se nestane moc nového. Budou tady klimatické problémy, zemětřesení, různé další katastrofy přírodního rázu. Budou tady války, budou tady nemoci a hlad. To všechno tady bylo, ale Ježíš říká, bude to jako porodní bolesti. Bude to čím dál tím silnější, až to bude skoro neúnosné a bude to čím dál tím častější. To, co se stalo jednou za x let, se teďka bude dít na denním pořádku. A vy vězte, že stejně jako ty kontrakce dávají tušit, kdy ten příchod nového dítěte přijde, kdy přijde porod, tak stejně tak, když uvidíte kontrakce silnější a silnější a častější události doby konce, vězte, že nová doba je blízko. Skonání věku je blízko. A když se podíváme kolem sebe, tak vidíme tu intenzitu. Vidíme, jak se různé krize synergicky spojují, že už lidé neví, co s tím. Teďka nejvíce hovoří o klimatické krizi a o všech možných změnách, které musíme dělat. Krize pandemie, ekonomická krize, bezpečnostní a vojenská krize, hlad, všechno další. Se to spojuje dohromady. Víc a víc nabývá na intenzitě a častěji. A lidstvo si nebude vědět rady. Až tehdy přijde konec, až už opravdu nebude východisko. To tedy sleduji. Sleduji jako správný pozorovatel znamení Ježíšova příchodu, ty kontrakce. Sleduji, kdy přijde porod. Pak vás budou vydávat do soužení, od 9. verše říká Ježíš, pak vás budou vydávat do soužení a budou vás zabíjet a všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. A tehdy mnohým to bude kámenem úrazu, budou se navzájem zrazovat a jeden druhého nenávidět. Také povstanou mnozí lživí proroci a mnohé svedou. A protože vzroste bezzákonnost, ochladne láska mnohých. Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Neděs se toho, to, co ti říkám, že vás budou nenávidět, že vás nakonec budou i pronásledovat, že se budou lidé zrazovat, že vychladne láska mnohých, že přijdou falešní učitelé. To se prostě stane, ale ty se tím neděs, ty se tím povzbuzuj, že to víš. V jiném evangeliu Ježíš říká, když toto všechno uvidíte, co říká? Skloňte své hlavy a zašijte se někam do kouta, abyste to nějak přežili. Toto říká? Ne, když toto všechno uvidíte, napřímte své hlavy a vězte, že vaše spasení je blízko. Samozřejmě můžeš se zaměřit na tyhle ty znamení Ježíšova příchodu, která nebudou příjemná. Když se zaměříš na tato znamení, na ty krize, které ve světě jsou a budou, pak máš důvod se bát, ale pokud jsi zaměřený na Ježíše Krista a víš, že díky těmto znamením Ježíšův příchod je blízko, tak se můžeš těšit, napřímit své hlavy, vypnout hruď a čekat. A říkat ostatním, ať se připraví taky, ale to ještě předbíhám.
Kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Doběhni až do konce. Vytrvej. Možná se ti to bude zdát těžké, dlouhé, nesnesitelné. Už dneska můžeš čelit problém. Vytrvej až do konce. Budeš spasen. Budeš zachráněn. A potom 14. verš, kde Ježíš jasně říká, toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec. Byť do této chvíle Ježíš mluvil v náznacích a neurčitě, i když jsme si řekli, že ty kontrakce, že od porodní bolesti, to nám dává nějaký, tak nějaké vodítko, k čemu směřovat. Ježíš nakonec jasně řekne, přátelé, konec nepřijde dříve, než se každý člověk dozví o evangeliu. Nebo naopak, až se každý člověk dozví o evangeliu, pak přijde konec, pak přijdu já. Až každý se bude moct rozhodnout, jestli chce žít se mnou nebo ne, jak si dát každému příležitost. Aby nebyl nikdo v nevědomosti, aby nemohl nikdo říct, já jsem nevěděl. Před koncem světových dějin tady budou dvě skupiny lidí. Velká, která Ježíše odmítne. A menší, která mu bude věrná. Ale každý ví a každý se mohl rozhodnout. Vědomně. A až každý bude vidět, tak Ježíš říká, tehdy přijde konec. A my vidíme, že toto znamení se velmi rychle naplňuje, protože evangelium je hlásáno po celém světě, takřka po celém světě. Skoro ve všech jazycích. Za posledních 100 let, 150 let, došlo k obrovskému pokroku. Skoro ve všech částech světa už lidé slyší o Ježíši Kristu. A my se máme podílet na tomto šíření evangelia, abychom taky umožnili Ježíši přijít, v jistém smyslu umožnili. Abychom pomohli tomu, že každý o něm uslyší. Ježíš říká, toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě. Jaké evangelium? Samozřejmě řekneme, evangelium je dobrá zpráva. O Ježíši, který za nás zemřel. Ale Ježíš říká, toto evangelium, a já jsem uvažoval nad tím, co tím evangeliem myslí, a potom jsem došel k závěru, že k tomuto znamení se velice silně hodí evangelium ze zjevení 14. kapitoly. A za chvilku uvedu, proč. Když se podíváme do 14. kapitoly zjevení, otočte si spolu se mnou a už se blížíme k závěru, pak můžeme číst následující slova. Od 6. verše. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího, jaké evangelium? Věčné evangelium, jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přibývají na zemi. Každému národu, kmenu, jazyku a lidu volal mocným hlasem, bojte se Boha a vzdejte mu slávu, neboť přišla hodina jeho soudu. Pokloňte se tomu, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. A jiný druhý anděl ho následoval a volal, padl, padl veliký Babylon, který napájal všechny národy vášnivým vínem svého smilstva. A jiný třetí anděl je následoval a volal mocným hlasem, kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá cejch na čelo či na ruku, bude také pít z vína božího rozhodlení, které je nalito neředěné v číši jeho hněvu a bude mučen v ohni a síře před svatými anděli a před beránkem. Dým jejich muk vystupuje na věky věku a dnem i nocí nemají odpočinutí ti, kdo se klanějí šelmě a jejímu obrazu a ti, kdo přijímají cejch jejího jména. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Máme tady anděli a je napsáno, že zvěstují věčné evangelium. Ježíš říká, toto evangelium bude kázáno všem. A tady máme anděla, který nese věčné evangelium. A co je zajímavé, Ježíš říká, ve 14. verši 24. kapitoly, toto evangelium
království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. Takže evangelium, které je vyhlášeno všem národům, a tady je jasně řečeno, že tento anděl má evangelium, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi, každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Je to text, který jasně odkazuje na Matouš 24:14. Obsahově. Evangelium, které je hlásáno celé zemi. Ten, který letí prostředkem nebe, aby ho všichni viděli. A všimněme si, co následuje. Když je toto evangelium zjistováno, toto poselství tří andělů, pak přichází něco, co bychom správně měli čekat. Od 14. verše potom dále můžeme číst, že přichází žeň a sklízeň. A my víme z podobenství Ježíše, že žeň a sklízeň to je metafora pro druhý příchod. Kdy ženci jsou andělé, že jo, do snopu jsou sezbírány ty klasy, boží lid, a plevel je spálen. Tady není plevel, tady je vinná réva, která je potom rozmačkána. Všimněme se tedy, že hlásání tohoto poselství tří andělů vede k tomu, že nastává žeň. A přichází konec. A přesně to ale říká Ježíš ve 14. verši 24. kapitole Matouše. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům a tehdy přijde konec. Přesně stejné schéma. V tomto 14. verši Matouš 24 a ve 14. kapitole Zjevení. Vyhlášeno věčné evangelium a přijde konec. Vyhlášeno věčné evangelium a tehdy přijde konec, říká Ježíš. Jsem přesvědčen, že poselství tří andělů je přesně to evangelium pro dobu konce. Evangelium, které vyzývá lidi, aby se usmířili s Bohem. Aby ho začali uctívat. Aby ho přijali. Aby opustili falešné náboženské systémy padlého Babylonu. Aby se neklaněli šelmě a nepřijímali její znamení, ale zůstali věrní Bohu, protože konec je blízko. Aby uctívali pravého Boha. A pokud vím, toto evangelium máme hlásat jako adventisté 7. dne? Vlastně ani neznám jinou církev, která by se s tímto evangeliem, věčným evangeliem, který stotožňovala, nakonec poselství tří andělů je naše identita, proto jsme vznikli, protože zakladatelé, průkopníci církve adventistů 7. dne si uvědomili, že toto je poselství pro celý svět, proto tady dneska sedíme. Protože někdo přijel do naší země a toto evangelium nám řekl. A my ho máme šířit dál. Možná zvlášť starší pamětníci si vzpomenou, že ti tři andělé byli dříve znakem naší církve, než se udělalo to nové logo. Tak právě tři andělé, naše identita. A tím nechci říct jako učedníci, podívejte na ten úžasný chrám, podívejte na tu úžasnou církev, jak jsme dokonali, jak jsme skvělí, jsme výjimeční, protože máme tady poselství pro celý svět, to jsme my, ti kingové. Ne, se vší pokorou. Říkám, že Pán Bůh s námi počítá a chce, abychom to evangelium zvěstovali dál, protože on chce přijít. Členství v církvi nikoho nezachrání. Účast na bohoslužbě v nějaké budově nikoho automaticky nezachrání. Jedině vztah s Ježíšem Kristem, následování a vytrvalost až do konce, věrnost Ježíši. Že nakonec můžeme číst, jak je napsáno, zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Nejde o to si tady klepat po ramenou, jak jsme dobří, že jsme ti adventisté. Ve skutečnosti v jiných církvích je mnoho křesťanů,
kteří jsou probuzenější než my, adventisté. A očekávají Ježíše intenzivněji než my. A víc po něm touží. Což je velká výčitka pro nás. Adventisty, kteří mají advent ve svém názvu. Abych to uzavřel, tohle naše přemýšlení nad 14 verši Matouše 24. kapitoly. Znamení kolem nás říkají, že Ježíš Kristus přijde brzy, já tomu věřím. Každý známe ty boje, které máme. Ježíš říká, neděs se, nenechej se svést, upři svůj zrak na mě, pojď za mnou a zvěstuj evangelium pro poslední dobu, varuj ostatní, aby se dali do pořádku se mnou, protože přišla hodina soudu, už se blíží. Už se blíží. Já brzy přijdu. Hlásat evangelium, ale nemůže nikdo do toho nejdříve sám nežije. Nejde o to se postavit na náměstí a přečíst několik veršů ze 14. kapitoly Zjevení, to andělské poselství a říct si, OK, splnili jsme svoji povinnost, protože lidé slyšeli. O tom to není. Kázání evangelia je život. O evangeliu si má rozvědět každý člověk. A proto jsi tam, kde jsi. Protože lidé kolem tebe se můžou evangelium dozvědět od tebe. Nemusíš nutně jezdit do zahraničí, nemusíš nutně být kazatelem, můžeš být Ježíšovým svědkem mezi lidmi. On tě k tomu zve. Aby si s ním spolupracoval na záchraně těch, které máš rád a které on má rád, za které on zemřel. A tak nás všechny zvu očekávání Ježíšova příchodu k tomu, abychom se na ně těšili. Nedězme se tím, že má přijít. Nedězme se věcmi, které se s tím budou vázat, nepříjemnými věcmi. To se má stát, ale Ježíš je víc, je silnější. Odevzdejme se jemu a nemusíme se bát toho, co později přijde. Ať Pán Ježíš brzy přijde a my jsme tady všichni připraveni. A také spolu s námi ti, kterým svědčíme. Abychom neusnuli a nezapomněli na to, kam směřujeme. A nedělali si domov na této zemi. Ať vám Pán Bůh požehná. A vede vás Duchem svým svatým. Amen. Náš Pane, chci ti poděkovat za to, že můžeme číst tvé slovo. Děkuji ti za možnosti studovat ho i takto online, když se nemůžeme osobně setkávat. Děkuji ti, že ani zavřené sborové budovy nám nemohou zabránit společenství s tebou a spolu navzájem v rodinách, společenství s tvým duchem. Děkuji za to, že ty jsi nade vším. Ty jsi předpověděl, co se má všechno stát. Pane, my si to uvědomujeme, že se to kolem nás děje. My vidíme, jak znamení tvého příchodu a všechny negativní jevy v tomto světě nabírají na intenzitě i na frekvenci. Jak tento svět pomalu přestává si vědět rady s tím, co se děje kolem. Ty víš, že to všechno povede k omezování osobní svobody, k omezování náboženské svobody. Ale Pane, nikdo nám nemůže nakonec vzít víru v tebe, i kdyby chtěl. Pomoz nám, prosím, nenechat se svést různými teoriemi, různými falešnými učeními. Pomoz nám, prosím, aby nikdo neodvedl náš zrak z tebe právě k následování těchto různých teorií. Prosím, pomoz nám se neděsit. Ty jsi řekl, že pravá láska strach zahání. Pomoz nám zakoušet každý den tvou pravou lásku a žít svobodně. Svědčit druhým lidem, kteří jsou kolem nás ve stresu, kteří si neví rady. Svědčit jim o tom, že my jsme klidní, protože spočíváme v tobě. Že my se bát nemusíme. Odezdáme se do tvých rukou a děkujeme. Děkujeme, že brzy přijdeš. A prosíme, používej si nás ve zjistování tvého evangelia. Tam, kde jsme, dávej nám prosím ty příležitosti a lidé na nás vidí, že jsme jiní, že jsme pokojní, že jsme radostní. I navzdory negativním a špatným okolnostem. Za to ti děkuju a vkládám ti do tvých rukou zvlášť taky všechny nemocné, kteří dneska
teď ještě bojují právě s tou pandemií, aby si je chránil. Aby nikdo nezemřel bez toho, aniž by tě znal. Do tvých rukou se odevzdáváme. A děkujeme, že můžeme zažívat pokoj. Amen.